Nazdar vole, já vás vítám u nového videa, dneska si zahrajeme No Swords Challenge tady na Bedwars. Co myslíte, dokážeme aspoň nový hrát, to se dozvíte v tomhle videu. Ale ještě před videem dejte like a odběr, moc mi to pomůže a nic vás to nestojí, takže jdem na video. Ok, takže já se hnedka stavím na med. Jo. Naše 3-5 goldů udělá ten diamantový krumpáč, a nebo luk. Jo, to musíme koupit. No lepší bude luk, ne? Já nevím, ale jo, to bude dávat víc. Tím zabiješ klidně, jako, zabiješ úplně jednoduše. Jsem na medu, mám výhodu. Jsem na medu. A počkej na 5 goldů, jo. Ach jo, týpek tady s knockback tyčkou. Mám, aha, on běží za mnou. Skvělý. Neběž, jo. Dobrý, mám železko, takže máme mám železný krumpáč. To udělám pár krumpáč kamenejch, udělám tady si brnko. Ať vypadá, ať jde ze mě strach. Okay. Dáš jeden pos. Jeden dám, máš čestce. Já bych teďka šel pomalečku na zeleně. Nebo, co jsi udělal z těch goldů? Luk? Cože? Kry základnu, jestli máš luk. Já jsem neměl žádný goldy. Vám to tam bylo vybraný a pak mě týpek zabil. Je, ty jsi umřel. Nebo já pak jsem, ne, já jsem neumřel. Já jsem zabil zelený. Pak jsem před ním zdrhl. Tři a tak damage. Leo, to dávej. No, tam jsou zelení typci na středu teďka. Hej, podívej se, jako myslí, co má větší attack damage, jestli ten kamen, dřevěný krumpáč, ne, dřevěný meč nebo to? Sekira. Ten krumpáč. Jsem na ní, pojď na ní. Už jenom červeně, zakempí, tam oni to taky zakempili, takže můžeme čekat na středu teďka. A vlastně Ender Pearl si můžeme dělat, takže jsem měl teďka nejlepší krumpáč, si můžeme dělat. Jo, já mám 4 goldy. A počkej, ještě potřebuješ jeden, ale. Dobře, takže máme 8 a ještě potřebujeme 2 teda, takže počkám ještě na jednu várku. No, já mám 24 ironů. Tak, 8, mám to, takže máš aj pro tebe krumpáč, takže mi to hoď, nebude čas. No, já mám nejlepší, mám diamond pickaxe. Já taky, takže jsme největší frajeři. Nope. Já mám teďka úplně třeba nejlepší taktiku. Víš co, je hustý, že ti můžeš ničit bloky tím diamondovým, rozbiješ si lehce i obsidian a do toho to si můžeš zabít. A to se vyplatí. A když máš stroničku, tak to jako... Jo, udělám si straničku ještě, ne? Já mám teďka straničku, já jsem lepší PvPčku, že? Tak určitě. Pojď na ně. Co? Tak už ne, no. Jdu tam. Hej, typek, zelený, na nás, u nás. Nevadí. O kurva. Vadí to hodně. Zde, trvo. Dobrý, yes. Padu. Já měl, kámo, tak skvělý věci. Já dám na dvě rány s tím krumpáčem. Kolik máš v čestě koldu? Dva. Ale typek jsem jde. Pojď ho mlátit. Kámo, toho tak dáváme. Toho tak dáváme. Já jsem vám nečekal vůbec. Počkej, já teda hodím tu enderpearl a jdu tam, jo? Pojď. Věřím ti. Jsem tam? To musíš dát. Jsem tam. Teď nebuď nikde, šéfe. Dobrý. Yes. A ten druhý? Nice, mám týpka, týpek je dole. Máme ještě straničku, pojď. Je dobrý, vyhráli jsme. Yes, GG. Yes, pes. Wow. Teď už neřeš nic moc a jdem. Taktika zase. Počkej, to bude kolik? 18. No. Hej, ty nemáš být dávno už na středu? Rychle, potřebujem tam jít, ale dělej. Já jsem se malem koupil omylem. Ale dělej, můžu osm na středu, no, červený. No. Jsem tady, jo, mám to. Co mám, máš? Mám všechno. Co máš? Mám 8. Mám jich 8. Ty goldů! Tak uděj si diamantový krumpáč a budeme to zkoušet vždycky kombinaci strenčka a krumpáč. Ale ty to dáš i týpka jako s diamantovým, když nemá strenčku většinou. A i to železným vypneš týpka, že jo, když za ten gold, když nemá nejlepší ty, že jo, věci. Jinak to hrám jenom my dva, aha, jo, to hrám jenom dva týmy, dobře. Tak jdem proti ním, odkopejím cestu. Teďka, momentálně, no. 9. Goldu. Já tady týpka ne, já ho nedám, já ho sám na medu nedám. Tak já mi rychle zakopám cestu. Dobrý. Dobrý, já to kraju zatím. Co jsi udělal? Já ti dobrou golde, neboj. Mezi tím, co tam budeš, tak já ti koupím straničku, ok? Takže se neboj. Mám 4. Kolik je na straničku potřeba? 6, tak to je v pohodě. To je v pohodě, už jenom jeden. Jo, mám všechno. Pojď. Lol, ten týpek skočil. Tak, to musel být teďka jak něco. No, pojď sem. No. Nechod na ně, ne, já to schválně zakopávám, nechod. Já potřebuji víc pak na něj šel. Pojď mi ten diamantový, dej mi ten diamantový, já už mám tu straničku, tak si mám tady ten. Kde je to tady, já ti nejdu na střed, rychle. A teď pojď, teď ti věřím. Dáš. Házím. Oh, hell no. A. Aha. Typky tady máme. No. Dá, já nám to odkopám, nám to. No, jeden tam je jenom, tak pojď na něj. Mám šest goldů. Udělej mi straničku rychle. No tak už ne. Jo, nic jiného než bow spamming nám teďka momentálně zbývá.
Jo, já jsem se lekl, že mám z něčeho postel, týpek. Aha, tak já se koupím třeba týden za 18. Ne, ne. Fakt? Jo, oh, jak z něčeho postel. Oh, ok, jsou u nás. Jsem osudil. Oh, kámo, ne, ne. Ne, ne. Ještě ten. Lol. Hej, tak to vypadá nadějně teďka. Oh, my se to vyhráli, SZ. Tak jo, lidi, my se samoloučíme, čus.